Je tu další video a s ním konečně dlouho slibované Funko Pop figurky. Dneska nás čekají tyto čtyři. A pokud zbyde čas, ukážu vám jednu obrovskou speciálku. Takže si prosím vás vyhraďte asi 10 minut svýho času a jdeme na to. Čaues, ahoj, já vás teda ještě jednou vítám u novýho videa, děkuju, že jste na něj opět klikli, protože bez vás by to prostě nebylo ono. Na začátek, za mnou vidíte na pravý straně 4 popky, na levý straně 4 popky, z vašeho pohledu obráceně. Na té straně, tady, jsou prosím pěkně 4 exkluzivky, které jsem vám ještě v žádném videu neukázal. Proč je tam mám vystavený? Protože kdybyste náhodou chtěli a tyhle ty Funko Pop videa vás bavili, tak si klikněte na odběr a já hned v dalším Funko Pop videu ukážu všechny 4 tyhle exkluzivky. Je tam třeba Nagini, Lord Voldemort s Nagini, je tam Harry Potter a Nymphadora Tonksová. K tomuhle Potterovi jenom rychlá zajímavost. V jednom nejmenovaném obchodu, protože nechci dělat úplně reklamu, tak ale tuším, že všichni, kdo tyhle ty Funko Pop figurky sbíráte, tak budete vědět, o jaký obchod se jedná, prodávají tam i počítačové hry nebo trička a tak. Tak tam mají tohodle Harryho exkluzivního za pouhý 400. Takže tam si dojděte, kupte si ho, dokud máte tu možnost a u příštího videa, až ho budu vyndávat, až si tu figurku a až si ji budeme prohlížet, tak si ji můžeme prohlížet společně. To je lákavá nabídka. Každopádně dneska teda tyhle ty 4 a proč tady mám tohle? To je opět další odkaz na další video. V tomhletom albu, jak víte, mám zahraniční autogramy. No a vy jste si, nebo pár lidí, řekněme 3, si psali o autogramy, abych natočil vlastně další video těch, co mi třeba přišli nový, anebo který mám ve sbírce a ještě jsem je neukázal. Chystám to a tohle video v premiéře vyjde v pátek. Takže buďte u toho a když vám teď řeknu nebo ukážu, Aquaman nebo Magneto jsou jenom slabý odvar toho, co v tom videu uvidíte, tak to nemůžete zdát. Teď už ale pojďme nezdržovat a vrhneme se na to. Já bych chtěl začít Drakem Malfoyem. Draco Malfoy má číslo 117 a v celý té vlastně sérii všech Funko Pop Harry Potterů, kterých je už asi 120, tak jsou Malfoyové možná 2, 3. Každopádně je jich tam hodně, hodně málo. Oproti toho, kolik je tam Hermion, Harryů a takovýhlech, jo? Takže Malfoy je vlastně víceméně rarita. Tohle je Malfoy ze 4. dílu Harryho Pottera z ohnivýho poháru a má vlastně takovýho toho pavouka na obličeji a za mě je ta figurka hrozně hezky udělaná. Je z té nejnovější série, což už můžete vidět. Tam je Harry Potter s neviditelným pláštěm, Hermiona, kterou si za chvilku ukážeme, Ron, kterýho jsme viděli minule, Brumbála si ukážeme a Neville teda nemám, protože mi přijde úplně stejný jako ten Neville, kterýho už mám. A toho už jste viděli. Myslím si, že je opravdu hodně povedený. Ať už ten pavouk nebo vůbec celá figurka, hrozně se mi líbí barva těch vlasů, že vyloženě není taková žlutá, prostě je to hezká blond. Když si vezmete třeba Ginny, tak tam má ty vlasy úplně oranžový, aby znázornili, že je jako zrzavá. U Malfoye to není tak potřeba, prostě úplně jako parádní, moc hezky udělaný plášť, postoj, figurka je opravdu moc hezká. Takže to je Draco Malfoy. Teď beru do ruky Hermionu s číslem 113. U Hermiony je nejzajímavější to, že vevnitř, a na to ji otevřu, zásadně ze spoda, není klasický vlastně ten plast, do kterého ji takhle jako zasadíte, ale je tam ten plast dvojtej. Má jeden, do kterého ji zasadíte a druhý, který mi jako přivřete. Úplně super. Taky má ta figurka podstavec, protože by asi zřejmě úplně dobře nestála. Ale když se na ní podíváte v detailu, tak zjistíte, že rozhodně stojí za to ji ve sbírce mít. Je to Wingardium Leviosa, a ne Leviosa. Přesně tak, je to Hermiona z prvního dílu, s Kamenem mudrců. A strašně mě fascinuje, jak udělali to provedení toho pírka, že vlastně jako letí od ní.
Vůbec by mě to nenapadlo, že tohle tuhle figurku udělají, ale jsem za to hrozně rád. Moc rád jí mám ve své sbírce a jak už jsem jednou zmínil, je to jedna z nejhezčích Hermion ze všech Funko Pop Potterů. Já už mám ve své sbírce Hermiony 3. Jednu jste viděli. No a to tam nedám. Což byla Hermiona z Vězně z Azkabanu, s obracečem času. Druhou vidíte teď. Do prdele! A třetí uvidíte taky. Ale možná až někdy jindy. Třetí Hermionu, kterou mám, tak je Hermiona v plesových šatech, která je už poměrně nesehnatelná. Dámy a pánové, je tam. Strašně jsem se u toho spotil. A ono, tím jak je vedro, jo, tak to je prostě, to je jasný, jo. Jenomže já si nemůžu tady pouštět větra, když natáčím, to byste vůbec mě neslyšeli, ale já na to mám takovou vychytávku. Ale vychytaný to je, ne? Budeme pokračovat v té nejnovější sérii a vlastně i v Harry Potterovi a Kamení mudrců. Máme tady, a vy už ho teď hned máte před sebou, Brumbála, který drží malýho Harryho. Figurka je hrozně těžká, nebo respektive oproti těm ostatním je opravdu o dost těžší. A jak jsem se dočetl na internetu, tak jedna z nejprodávanějších, která se vůbec kdy jako ve Funku ze série Harryho Pottera udělala. Což je hrozně zvláštní, ale je to vlastně hrozně fajn, protože ta figurka je fakt krásná. Poslední figurka dnešního videa, pokud teda, jestli máte ještě čas, tak já vám ukážu tu obrovskou speciálku, jak jsem sliboval na začátku, ale teď už Hedwiga. U Hedwigy je zajímavý to, že je opravdu strašně malinká. Kdybych nevěděl, že to je Hedwiga, jo, kdyby to tady všude nebylo napsaný, tak bych si tu figurku asi nekoupil, protože je to prostě zvíře. A mně to přijde takový zvláštní. To samý jako je třeba exkluzivka McGonagallový, kdy je jako kočka. To bych si prostě nekoupil. To samý Sirius Black jako pes, smrtonož. Ten vypadá jednak úplně hrozně, máte tady i obrázek, a jednak prostě mi to k tomu nějak moc nejde, takže ne. To bych si nekoupil, ale Hedwiga má citový význam pro celého Harryho Pottera. Když Hedwiga zemřela, což je mimochodem jedna ze zajímavostí, J.K. Rowlingová prohlásila, že tím, že zabila Hedwigu, tak ukončila vlastně Harryho dětství. Že tam, když zemřela Hedwiga, tak se stal ten přelom, kdy Harry byl vlastně tím dospělým, který pak odhodlaně šel na smrt vlastně proti tomu Voldemortovi, a byl to vlastně zlom v celém Harry Potterovi. Další zajímavost je, že se tvrdí, že Hedwigu zabil sám Severus Snape. A to proto, aby při akci 7 Potterů, jestli si vybavujete tu scénu, tak aby ochránil Harryho, protože Hedwiga by Harryho, pravýho Harryho prozradila a proto Severus Snape sovičku odrovnal, aby tak jako Harryho ušetřil. Jak víme, stejně se to nepovedlo, protože Voldemort ho stejně v zápětí objevil, toho pravýho Harryho, tu léčku jako prokouknul. Nicméně, byl to od Snape'a, ne že hezký, ale zajímavý krok. Čtyři figurky máme za sebou. A tu největší před sebou. Já jsem teda říkal, že bych si ji jako nekoupil, protože úplně vyloženě se mi nelíbila na internetu. Ale potom, když mě jeden můj kamarád odkázal na to, že na EMP je akce, kdy vám ji při objednávce nad 550 Kč dají zdarma, tak jsem do toho okamžitě šel. A víte, co jsem zjistil? Že ta figurka opravdu není tak ošklivá. A je to Madame Maxim. Madame Maxim s číslem 102 a s luxusní, speciální, exkluzivní samolepkou je v mý sbírce a nádherně se hodí k Hagridovi. Takže mám dvě velké figurky a věřte tomu, že jakmile je tam takhle obě dvě posadím, tak v té poličce už zbývá o dost méně místa a prostě, jak vidíte, je to navrstvený úplně všude. Už tam jsou i klíčenky mimochodem. Už ta sbírka prostě začíná opravdu nabírat na obrátkách.
jednak jsem na ní hrozně pyšnej. A nejenom na Madame Maxim, ale samozřejmě na celou tu sbírku. A jednak doufám, že až si pořídím druhou takovouhle poličku, takže se sem do tohohle pokojíčku někam vyjde. Protože tyhle figurky já prostě úplně zbožňuju a musím je všecky mít. Jestli vy taky, tak hoďte like, nějaký pěkný komentář a sejdeme se teda u dalšího videa. Mějte se pěkně, díky za zhlédnutí a čaues!